Má kamarádka Iva z besedy mě oslovila, abych přišel vyřezávat s dětmi masky na Halloween, protože jsem nevěděl, co je to Halloween. Pozval jsem z Ameriky svého přítele Petra Somerse a přijel až z Texasu, aby vám to vysvětlil. A protože to není americký svátek, ale náš svátek, protože my jsme Kelti, ano, a my nosíme rifle jako Američani, tak my ode dneška budeme slavit Halloween a Peter vám řekne, co to je. Peter, ty svou kouzelnou češtinou to řekni tam. Jo, moje manželka říká to, protože neumím vysvětlit češtinu. It's a Celtic and a Christian holiday or a festival. Okay? Tady se táto! Je to keltický a křesťanský svátek. It started thousands of years ago. Který začal před tisíci lety. And Halloween means hallowed eve or holy evening before All Souls Day. A Halloween znamená svatá noc před dnem všech svatých. And people carve faces into pumpkins and wear scary masks because they want to keep away evil spirits that might come to visit. Lidé vyřezávali pumpkiny a oblékali si strašidelné masky proto, aby odháněli zlé duchy. Občas si vzali i sluchátka. And in the United States and England, this is a common tradition that we do, and we also dress up in from the tradition that goes back thousands of years ago. Je to velká tradice ve Spojených státech a v Anglii. Večer 31. se všichni obléknou do masek a obchází po sousedství a obchází svoje sousedy a říkají si o bombonky a o dobrovky. Trick or treat. Trick or treat. To znamená trick, udělej trick, anebo mi naval nějakou dobrovku. Trick or treat. Teď tě můžeme políbit, to je všechno. Můžeme jí políbit, oba, takhle.